Máte rádi lidi z zoologický zahrady a zároveň hororový postavy? Tak tady mám pro vás jednu ultimátní věc, protože dneska si postavíme svoji vlastní hororovou zoologickou zahradu. Vítejte lidi u dalšího videjka, dneska tady máme Horror Zoo INC. Ta hra je vlastně o tom, že máme takovýhleho krásného Among Us, což je dost divný. A v podstatě my si s ním právě budeme stavit svoji vlastní zoologickou zahradu. A jak už teda koukám, tak je to přijde, že to je strašně podobný zoologický zahradě, kterou jsme natáčeli asi tak týden, dva dozadu, ale tak why not, prostě pojďme samozřejmě začít tím, že se samozřejmě odemkneme tady tu nějakou lokaci, kde budeme mít nějaký určitý teda hororový zvíře, schválně co to bude. Ojojoj, ne, to je ten zajda, který je z Poppy Playtimeu, no ne, no dobře, takže takhle to fakt jako začíná opravdu zajímavě. Na začátek si samozřejmě vezmeme $50 zadáčo, co mi to tady ještě nabízdej, takže skvělý, že konečně aspoň můžu mít nějaký bonusy. No a jak tak koukám, tak tohodle zajdu, teda v podstatě budeme muset krmit nějakým jako zombím masem. Vidíte sami, že nějaký prostě divný maso. A jo, doufám, že jako tady aspoň teda jako nezabije nějaký lidi, kterými sem teda budou chodit, protože jestli tady bude začínat jako i zabíjet nějaký lidi, tak to nebude moc dobrý. Ale já jsem koupil to zombí maso, který by se teda neustále teda bude jako přijíždět. Takže děkuju, ale zombí maso, vezmeme ho rovnou a rovnou to sem dáme. Králík už teďko jde tomu tátku teda ven, takže parádička, jsem za to velmi rád, že konečně aspoň jde ven a hlavně ne. Mondej vážně bude dělat i ty, no, vy víte, co tady bude dělat, ty kalence pořádný, který jako jsme tady měli i minule u těch zvířat, jo. Hele, a zároveň se mi teda odemkla teda další lokace, další věc, kterou tady teda můžeme mít, to je za $60 a jo, počkej, za stováka můžeme tady teda něco mít. Samozřejmě, ale než koupíme tu další věc, tak lidi, pokud se vám bude videjko líbit, dejte samozřejmě like jako vždycky, protože ta hra vypadá celkem docela zajímavě. Už jen z toho důvodu, že to v podstatě nejsou prostě klasický zvířata, ale jsou tady prostě jakoby stvůry prostě z nějakých hororovek, což je mega dobrý. Takže jo, určitě like a samozřejmě lidi, pokud se ještě nevíte, tak pojďte si však jdou do popisku videjka na náš merch s Makinou. Prostě mrkněte na něj. Koukám, že už mám v tuto chvíli $150, což je mega hustý. Takže já bych možná mohl krásně investovat právě do toho dalšího zvířete. Že co to bude? Ojojoj, to je kisi misi. Jo, nice. Tak počkejte, paráda. Takže máme teďko tady tohle králíka. Nevím, jak se jmenuje, sorry. A pak tady máme kisi misi. Takže parádička, já jsem velmi, velmi spokojený. Takže když to tak vlastně vezmu, tak v tuto chvíli bychom mohli úplně totálně na pohodu za chviličku jako to tady nějak i rozmnožovat, protože toho králíka může být ještě jednoho. Hele, kisi se už teďko najíst, takže já tam rovnou teda dám další hezký jídlo. Bude mi se tady furt stěžují, že tady prostě nějaký kalence, ale já žádný nevidím tady nahoře. Aha, to byl on, to byl jediný, no tak kdo to měl sakra vědět, že jo. Vážně, kisi si udělala taky kálenec, to je, co to je tohle? No dobrý, no, tak to by jeden člověk neřekl, takhle ty krásno, že hororový postavy nám tady budou kálet, takhle dobře, no. Hele, mám teda $180, takže já se mrknu teďko sem za chvilku, jestli bychom teda mohli, ne, nemůžu ještě koupit žádný věc, žádného asistenta. Škoda. Za $250 můžu koupit další kisimisi a za kolik? Za $150 můžu koupit dalšího králíka, tak why not, koupíme králíka. Jo, ale už se mi odemkli tady tyhle ty asistenti, takže asi nejspíš za chvilku koupím nějakého asistenta. Jsem celkem docela dost zvědavý, jako jak to bude vypadat. Koukám, že teda ty dva králíci jsou tady teda docela zajímavý, jakože třeba se divím, že proti sobě nejdou, jo, přece jenom prostě jsou to hororoví králíci, tak logicky bych očekával, že proti sobě prostě půjdou a nejdou. Hodně by byl taky dobrý, kdyby třeba jakoby ty naše zvířata v fulzovkách hororový, kdyby mohli v podstatě jakoby tady na ty ostatní lidi třeba nějak jako útočit. To by bylo podle mě mega dobrý. Ale to pochybuju, že by se stalo. Prostě to podle mě se nestane, no. Já teda to zkásnu peníze, máme $300 a můžu koupit teda nějakého asistenta, hair feeder, jestli to je na 2 minuty 30 jenom. Počkej, jako takže vážně to budeme mít všechny na nějaký určitý čas, jo. No, tak to je teda dost jako dost velký vojeb. Jednoduše to řeknu. To teda se jako celkem čumem, no, takže no, nevím, jestli vůbec budu zapínat reklamy kvůli tomu. Ale já koupím teda další kisimisi. Počkej, já tam nemůžu z té strany. Další kisimisi máme tady, takže parádička. Počkej, jde to tam ještě jednou, musí to dodělat. Hezky, jste tady hezky pěkně dvě, nice. Ale králíci mi zdrhli někam, ne? Co se sakra děje, někdo by ho unes? To mi neříkej, že mi někdo unesl králíka, nebo jsou teda jenom vevnitř třeba dva, tak já v to doufám. Protože přece jenom není tam teda právě to žrádlo, takže jo, jsou tam dva, je to v pohodě. Já potřebuji nějakého toho týpka, který mi to tady bude čistit, protože to
to je hodně špatný, kámo. Takže to vidím bohužel asi teda na to, že si koupíme bohužel teda ty reklamy, takže jo, ale snad to teda nějak zvládnu, bude to zase teda trvat hrozně dlouho, no. Abych se lidi přiznal, tak teďko jsem se tady podíval na tři reklamy, abych měl teda právě toho recepčního, to bude vybírat peníze, abych měl toho feedera a zároveň cleanera, jo, abych měl všechny tři. A by the way, je docela dost svinský to, že to máte opravdu na 2 minuty 30, což teda fakt jako totálně nechápu, proč to takhle je. No nicméně po tom, co jsem teda pokoukal, všechny ty reklamy, mi crashla hra a když jsem to zapl znova, tak vlastně automaticky jsem to musel udělat teda znova. Takže jsem si říkal, tak to teda na vás vysoká kašlu, protože nebudu tady zase znova koukat na reklamy jak demen, abych zase to měl na 2 minuty 30. Prostě VTF, kámo, nepokopíš. No dobře, takže pojďme to tady teda všechno dělat všechno sami. Dneska teda budu prostě lidi hrát bez nějakých určitých prostě týpků, co mi tady budou pomáhat, takže vlastně nebudu jakoby podvádět, když to tak vlastně vezme. No a my potřebujeme teda nahrabat dneska pořádný peníze, takže já jim doufám, že se mi to teda jako podaří, když já jsem koukal, že teda docela dost velký prachy se tady vydělat daj, takže neměl by to být snad jako žádný problém, vidíte sami teďku tu haldu peněz. Kámo, 530, tak to teda teďku celkem čumím, možná, že se mi ještě nastřádali peníze jakoby z těch minulých her, co se mi to jakoby takhle vyplo, no to je jedno. Tak či tak, ale jsem rád, že mám konečně tolik peněz a vidím to na to, že bych asi teda koupil možná tady tohleto, abychom tady měli další maso. A asi koupím i dalšího králíka, takže koupíme králíka, ano, máme třetího králíka, nádhera. A já doufám, že teďko lidi budou teda jako investovat, nebo investovat, že budou hodně často teďko chodit tady právě za náma, jakoby do té naší zoologický pro tyhle ty monstra. Přece jenom, jakoby zoologická s monstrama mě zní jako opravdu hodně lákavý místo pro nějakou jako návštěvu, takže já jako doufám, že to vyjde a že mi sem bude daleko víc lidí jako prostě chodit, nebo víc Among Usů, aby mi sem chodilo, to by bylo nejlepší. Kámo, oni tam mají furt neustále ty kalence, již jak se toho máš zbavit do háje? A kysi mi si mi odešla, co je tohleto? Já potřebuji další jídlo, šoubele, potřebuji, aby jste vylezli. Budu si bohužel asi muset upgradeovat sám sebe, aby jsem teda v tuto chvíli teda jako tady je měl venku, přece jenom, abych prostě sbíral daleko více věcí, schválně, kolik to stojí. Kapacita, ano, samozřejmě za reklamu zadarmo, jasně, já to mám kašlu, takže kapacita za 300. Dobře, no, tak ještě uvidím, no, protože 300 je docela dost, ale uvidíme, kolik tady bude mít nastřádaných peněz, no, 400, no, no, fakt, kámo, málo. Pohodě, kalence jsou teda snad jako všechny pryč, že teda, u té kysy misi, tyjo, kámo, těch kalenců, to je šílený. Za to už žádný nebudou, no, a já už žádný kalence nechci tady ani vidět. Seberem peníze a já to vidím asi na to, že teda půjdeme teda otevřít úplně totálně z brusu novou lokaci, a to konkrétně tady dole, že by tady mělo být nějaký kuře, kámo. Za 400. Totálně nevím, jako co to sakra bude za lokaci. Jako samozřejmě tady můžeme teda jako dělat to, že bychom teda měli jako ty kuřata a ty kuřata potom budeme dávat vedle. Jo, rozumíme si, úplně normálka. A takhle budeme dělat v podstatě jídlo pro nějaký ty další nový mazíčky, no, jako nějak to budeme muset dát. Ale týpek mi chce ukrát peníze, nějak si se měl legraci. Opovaž se, kámo, dej ty prachy sem. Co to je prostě, kámo, kdybych měl prostě samozřejmě toho kešíra, tak mi na 100% žádný ty peníze nikdo neveme, jo, že problém je, že tam prostě nikdo není a jenom by tam prostě pracoval za reklamu, takže já to vám kašlu. Už tu chvíli mám 720 dolarů, takže to možná vidíme, to, že teda koupíme tady tu novou lokaci, uvidíme, co to teda bude. Vypadá to jak nějaký jako starý prostě divný hrad, nebo spíš taková kopka, když to tak vlastně řeknu. A za 450 si můžeme koupit konečně další věc, jo, bohužel teda nemám jako dostatek peněz, jo, je to teda takový naprt, ale možná si jako seberu peníze tam ze zhora, takže by to nemělo být žádný problém, ale když zatím jich je tam málo, zatím ne. Samozřejmě se musíme teda za chviličku i upgradeovat, protože jinak to teďko nedávám, ty kráso, to je pešílený. A taky co nechápu, proč je sakra košem na jednom určitém místě. Sakra nemůže být i nahoře, to by bylo jako podle mě daleko lepší, že byste rovnou šli nahoru, vyhodili věci a rovnou sebrali peníze. A ne, že prostě furt stále jenom nahoru, to je otravný jak svý. No dobře, hele, já teda vezmu tady to za 450, ano, a co to bude? Ne. Mami Longlex, nějak si se měl legraci, OK, tak to bych třeba vůbec jako nečekal, že budeme mít svůj vlastní Mami Longlex, kámo. To je mega divná. A hlavně ty kuřata tam prostě jako teda už má, jo, takže já doufám, že je spokojená, protože si ne, tak jako už fakt nevím, no. Kámo, bych má řekl, že tohleto není prostě jako hororová právě jako nějaká zoologická. Ale tohle je prostě zoologická zahrada ohledně Poppy Playtime. A neříkejte, že ne? Hej, kámo, jako už fakt ale nutně si musím upgradeovat tu kapacitu, co můžu všechno nosit, protože jenom dvě věci, to je fakt úplně totálně na prd. Ne!
Další zloděj, dělá si ze mě legraci, kámo, toto není možné, tak ale běh za ním, dělej, ježišmarja, ne, no tak já nestíhám, skvělý, no, tak jsme přišli o peníze, úžasný, když počkej, možná, nice, kámo, už jsem si říkal, že fakt přijdu o prachy, ale já si jdu upgradeovat teda sám sebe, abych jsem teda měl větší kapacitu, takže za 300 mám teď kapacitu na trojku, tož bude daleko lepší, než doposavat, aspoň můžu ty 3 kálence sbírat, to bude fajn, ale mami Longlex, ta už tam hezky vyšla, takže paráda, rovnou další 3 masa si teďko tady vezmu a rovnou to dáme teda hezky sem. Lidi, přiznám se, je to teda docela dost velký grind teda to sbírat ty peníze, ale už mám 1430, což je fakt jako velká částka. A v tom případě mi právě napadlo, že bychom odemkli právě další lokaci, třeba najít ho, to bude právě jakoby grill. A my můžeme odemknout potom jako další lokaci potom tady dole. Hele, něco se mi novýho odemklo za 600 pade. Rovnou to půjdeme koupit a to je taky za 600 pade. My jsme rovnou teda připravíme samozřejmě kuřata, abychom samozřejmě mohli je hezky opec. Jo, věřím tomu, že budou dobrý pečený kuřátka. No já jsem mega zvědavý, co bude sakra tady dole. Jako ne, že ne, dost mě to teda zajímá. Něco ledového? Vůbec třeba nevím, ale pečený kuřata se můžu dát a jo, za 5 kilo až potom, no, teď mám peníze. Říká, já jsem vám fakt zvědavý, co tady bude. Schválně jdem to odemknout za 500. To tady bude za horou. Kámo, Siren Head. Vážně, mega nice, takže máme Siren Heada, to je hodně top. A já jsem ještě strašně zvědavý, co bude sakra tady, ty kráso, protože ne, že ne, jako prostě, jestli tam bude nějaká zase ikonická hororová postava, tak to bude mega dobrý. No ale v tom případě potřebujeme nahrávat zase dalších 650 a další 5 kg na to, abychom mohli mít zase právě tu danou postavu, takže to bude ještě docela chvilku asi trvat, no. Díky, já jsem nečekal, abych, že týpek mi teď bude chtít teďko ukrásit malé Siren Heada, ale týpek přišel a prostě chtěl bych ho čvajznout. No co to je? Hlavně lidi, já potřebuji konečně vydělat nějaký ty peníze, mě to tady vůbec nejde, to je šílený, takže za 650 koupíme teda tohle tu lokaci a za 500 dolarů dalších teda koukneme právě na další to zvíře. Já doufám, že tentokrát budu mít už na něj dostatečně peněz teda právě po tomhle tom, jak to vypadá, tak asi ještě asi ne. No, mám málo peněz, dohá, je, no dobře, no, tak já to tady trudu ještě nějak jako zvelebit, no, co se dá dělat. Konečně mám teda dostatek peněz, takže pojďme se mrknout na to, co teda bude tady za tuhle tu příšeru. Prosím, ať je to něco dobrýho, doufám, že to bude jenom zase další Siren Head, kámo, uvidíme, oh. Hugi Wugi, nice! Hej, taková tak paráda na jednu stranu, já jsem celkem docela spokojený, že máme v podstatě takhle jakoby, no, víc těch hororových postav, to je fakt super. A na druhou stranu mi ta hra mega štve, jak je to úplně totálně za prvý pomalý, o všechno se musíte starat, a když chcete brát nějakýho hydra, nebo hydra, dalšího týpka, který se vám tutaj bude starat, tak je to jenom na nějaký určitý čas a za reklamu, no tak to je to nejhorší, co může být. Takže pokud se vám videj kolíbilo, už teď se dalšího zloděje, co mi dokonce i kysy, misy, sakra. Pokud se vám videj kolíbilo, hoďte určitě like a hele, u dalšího pokračování se asi už asi neuvidíme. Nevadí, co se dá dělat. Zatím se mějte, zatím. Čus.